Čau, dnes lidi, tady je Tno a Barunka tady ještě není, ale dneska jsem se rozhodl, že na ní udělám takovou malou srandu a řeknu jí, nebo jí sem zavolám, že mi padnul nový panáček. Víte, ona jak to nesnáší, když mi padne úplně něco novýho, tak se vám vyzkouším, jak na to bude reagovat. Tak jo. Baru! Pojď sem něco podívat, co mi padlo, bravku! To už se mě děláš srandu, co? Ty tohle máš minula. Cože? No nic lidi, tak Barča, já to poznám, já jsem si myslím, že to bude lepší vtip, no. Pojď si tady sednout. No, teda, no. Co? Já, hele, jde si zahrát webko, dlouho jsme to nehráli. Počkej, já si nejdřív skočím podě... Mám dojít pro mobil? Jo, počkej, já nejdřív zatím skočím se podívat do klubíčku, jak to tady vypadá. Ježi, teď už se to jmenuje tým, nebo kde to je? Klub... Lidi, dlouho jsme to nehráli. Ano. Jak lidi, pokud tady nový, budeme rádi, když tam hodíte odběr a zkuste nabrat po nějakých 1000 lajčíků, když tady je to úplně jiný s tím updatem. Vůbec Králík Ríša, Poko a Matix Oxičko je na čtvrtém místě, je, Martin Mangotivo a Rudička, podíváme se do desítky, Marek Kubikula CZ a Řidič. Ten vyváží hovínka, no, hovno cucu. Tak nic, podíváme se, doufám, že jsem poslední noob na konci. O, pane, co to tady vidím 29 dní? Bára? No co, teď já to nehraju, teď ty si říkal... Báro, víš, jak zní pravidlo, ale... Ale tati teď si říkal, že mě nevykopneš, i když to nebudu hrát. Ne, to prostě pravidla platí pro všechny. Bára, kik, čau. Na skle ranou! Jejde. Tak jo lidi, doufám, že se vám tohle to trošku líbilo. Bože, doufám, že mě napředáš. Samozřejmě Barunku tam vrátím, na Barunku se to nevstavuje. Já jsem taky nehrál dlouho o práskách, proto jsem teďka nikdo vykopneme tačku sami. Nekikoval, ale chtěli jsme vám spíš nějakou srandu a spíš vám možná říct jednu věc. Už to bravko baví vás to ještě, napište nám to dolů komentářů. Nás už moc ne, protože tam je to jenom o nějaký paňáčka. Tak jsme se rozhodli, že uděláme poslední otevíračku a třeba nás to zase nikdy jakoby chytne, budeme to nikdy hrát, ale bravko už nebude vycházet tak častěji, jako vycházel, prostě třeba jenom za měsíc, za dva, prostě neuvidíme, Baru. Tak jsem se rozhodl, že Barunka mi udělá poslední otevíračku. Držte nám palce. Možná, ještě tady něco je v rohu? Ne, frýčková... Mýticky je tady za 349 gemíčků, ale to já nechci. Nic, ale Barunka tady má na otevření, jinak nám samozřejmě začala sezóna, nevím kolikátá už to je. Čtvrtá, pátá, osmá možná? Já totálně už ani nevím, že začala. Už ani nevím, kolikátá sezóna. Já to ani nehraju, takže... tohle to berte takový, jakoby, jo, dáme si otevíračku jenom a pak říkám, že to stejně každý hraje jenom, nevím, jestli to ještě hraje. Kdyby aspoň nahoru do té trofy dali novýho paduláka, aby se člověk nějak snažil hrát. Já už prostě hraju jenom to... Bože, já jsem totálně zapomněla, že máš to. Mám, já mám hodně panáčků. Takže nám určitě napište do komentů, jestli vás Bravko ještě baví, jestli to hrajete. Já vím, že tady říká nějaký nový pandulák, tak se na něj číhnem. A uvidíme. Jinak nikoho jsem nevyhazoval, i když ten to prostě... Já tady nejradši bych jako jenom rozbila celý stůl, jo? To je věc, kterou... Maru, pojď další. Ne. Máš si tady ještě 3 boxíky. Já mám jeden nápad, kde abych nedávala tady tatínkovi panáčky, takže já jenom Tak. A teďka mě berte jako to no. Tak, čau dnes lidi, tady dno a dneska otevřeme si 2 boxíky, doufám, že nevím co. Tak. Jejda. Lidi, on padnul ten mýtický, který tam vlastně ne. Byl za... Mně nic nepadá. To je prostě, no, tomu nic nepadá. Tak já si s vámi otevřu, můžu si otevřít poslední boxku, jo? Lidi, to byl ten mýtický, který tam byl za těch 359 gemíků. Jestli jsem si dobře všimnul, byl to 4. ze 4, ne? Ok, lidi. Uiii, kamakala. 3. Ale Baru, jako ti, jsi hláskama. Tak jo lidi, my moc děkujeme a jak říkáme, pokud tam, nevím, nepřidají něco, co by nás jako natklo, ale tohle to fakt jako jedete jenom, počkej, já se podívám, kdo tam vůbec je, počkej, já jsem čínu, kdo tam je. Jo, můžu se pak podívat na... Co se to tam vypadá.
Oh, ale ten je roztomilý, pěkně. To je cleaner asi, on čistí, je? No. Se jenom podívám na to, ukaž. Ukaž se to. No, už to dlouho nehrálo. Mr. Píčko, to mi chyběl, jsem ani nevěděl, že mi chybí Mr. P, ale mě chybí ještě jich hodně. Ten je nový. Já bych chtěl nejvíc tu Ember, tu bych chtěl. Mně chybí Ember, Spike. Ten fialovej, já nevím, co dál. Já mě chybí teda ale takhle, jak koukáte. Ale tyhle mám. Tak jo lidi, my moc fandíme vám, my jsme na nějakou kolikátom, 13363 pohárku já mám. Víte, kdyby sem přidali prostě novýho panduláka do týhle trofirou prostě, tak by to možná lidi hráli, ale já teďka nejčastěji hraju tohleto prostě, protože tadyhle vlastně na konci ten mapmaker, vlastně vám neubývají pohárky, ale... Získáváte tyhle ty na otevírání. Hele, tak počkat, klum, pík, no. Schválně, jestli se někdo přidal. Nepřidal, ale dva lidi dokonce. Fuj. Pořád jsou tam dvě volné místa. Fuj. Tak jo, lidi. Chcete, připojte se, ale buďte opatrní. Tak jo. Budu tam já. My moc děkujeme lidi, jste se dívali. Určitě ty lajčíky nás potěší. A vydržte, za chvilku třeba tady budem. Třeba se něco změní, bravku. Lidi, mějte se krásně. A mějte se krásně. Ahoj. Čusmus, autobus.